6. den stoupujeme skrz Saharu, abychom se projeli na tomhle vlaku. A dnes konečně dojíždíme ke trati, jenže podle našeho kontaktu měl vlak před 10 minutami vyrazit. Doufáme, že tam ještě stojí. Teďka se rychle balíme jenom, protože vlastně nevíme, co nás čeká vůbec. Vystupujeme a okamžitě běžíme ke kolejím, ale vlak nikde. Nevíme, jestli vlak ujel, nebo se jedná o běžné africké zpoždění. Ptáme se proto místních Sice krkolomně přes překladač. a ti nám sdělí dobré zprávy. Vlak má pouze 8 hodin zpoždění. Tak jsme si našli místo na spaní, budeme tady spát do 4 do rána, kdy ten vlak podle místních má asi jet. Tento pán prý taky čeká na vlak a má nás zbudit. Snad se trošičku vyspíme aspoň. S Kubou nemůžeme spát a tak jdeme na půlnoční obchůzku. Tak jsme tady v africkém Walmartu, Ale dobrý. protože tady mají absolutně všechno, i Coca-Colu, kterou jsme už dlouho nemohli sehnat. Nakonec usínáme aspoň na 3 hodiny. Tak už jsou 4 hodiny a vlak pořád nikde. Kluci ještě spí, já jdu teďka teda ven a budu asi čekat venku, než vlak přijede. Probouzí nás řinčící řachot 3kilometrového vlaku. Schovaní ve tmě pozorujeme naši malost. Nabíhá nám adrenalin. Teď už zbývá jen nepozorovaně naskočit.